Vladimír Kamaš po dnešním zápase po vysoké prohře, jak bys ten zápas hodnotil? No, zhodnotil bych to tak, že první půlka ještě od nás docela šla, tam jsme neproměnili nějaký šance. My jsme tady přijeli nazbírat ještě zkušenosti s těma mladýma klukama, nás přijelo 9 kluků, na druhý se nějaký nebylo moc, ale my zapracováváme hlavně mladý hráče, teď máme 15-letý, 16-letý kluky a ty to prostě musíme naučit. Bohužel možná na začátku, když jsme dali nějaký góly, protože šance tam byly, tak to možná vypadalo jinak. Nakonec z toho byl pro nás debakl, protože kluci hradečtí dali dost gólů a padalo jim to tam. No. Myslíte, že ten zlomový moment nastal první části toho zápasu, kdy jste teda dali první gól, ale potom už Hradec se do toho dostal? Tak oni hráli dobře na puku. Hráli druhý zápas, mysleli jsme, že budou trošku unavený, nebyli. Hráli výborně na puku, rozjeli si to vždycky, my jsme tady stáli, my jsme prostě nebruslili. My to musíme dostat do hlavy, že se musí bruslit, bez bruslení to nejde nikde. My jsme moc nebruslili a zlomový bod si myslím, že byl ve třetí třetině, jsme měli naši přesilovku a dostali jsme z ní dva góly snad na 5-1 a 6-1, tam si myslím, že byl zlom celého zápasu. Jak zatím hodnotíte to probíhající sezónu? Tak pro nás, já si myslím kladně, pro nás máme sice 12 bodů, ale nikdo s tím před sezónou nepočítal. My jsme si dali cíl, že zapracujeme co nejvíc mladých hráčů, aby jsme do budoucna na příští roky, aby jsme tam měli z čeho vybírat, a tak si myslím, že zatím to docela jde. Jaký jsou cíle do té zbývající části sezóny, do playoff? Tak cíle jsou, myslím, že hrajou všichni to playoff, takže my si tam zahrajeme to předkolo a uvidíme, tam se už může stát cokoliv. Playoff zápasy jsou úplně jiný a tam je jedno, na koho jdete, tam prostě se jde zápas od zápasu a tam může kdokoliv postoupit. Jako.